Tak jdeme. Happy birthday. Počkej, ale už mi zase funguje to tlačítko. Pomalu, zakrej si to tím deklem. Počkej. Hezký. Chápej, matku! Tady vlasy pču. Všechno nejlepší. Ty už to spouknul. No. No ty jo. No, tak vidím, tak všechno nejlepší. Taky všechno nejlepší, Macku. Tě pořádat nebudu, neboj. Všechno nejlepší. Já děkuju. Teda, tak jak se ti to líbilo? Jo. Jo. Akorát tahle bydlička nebyla, neměla se obecenstvo žádný, viď? No jo. Je, to nevadí. Tak si tam můžeš pustit nějak.